Inkluzivní, transparentní a účinný mnohostranný systém je nezbytný pro posílení mezinárodní solidarity, spolupráce, obnovení důvěry a vytvoření světa, který je bezpečný, spravedlivý a udržitelný, kde je zajištěna lidská důstojnost. Důstojnost. Víte, co to je? Já mám lidská práva, i vy máte lidská práva. A pokud zasahujete svým komentářem, jakýmkoliv způsobem jednání do mých lidských práv a bráníte mému vyznání, bráníte mému šíření myšlenek a tak dále, tak vlastně nerespektujete moji lidskou důstojnost. To jsou ty přirozená práva, kdy každý má právo na svobodnou volbu svého názoru, přesvědčení a myšlení, a tím, že vlastně se nalepkujeme navzájem, tak porušujeme tady tuto lidskou důstojnost. Takže ano, tento bod, s tím bych aj souhlasil, nebo rozhodně bych s tím souhlasil, protože když tito lidé, jako jsme my tady v online světě a všude jinde, nerespektujeme důstojnost k sobě navzájem, tak a nerespektujeme přirozené právo jednotlivce a svobodnou volbu, s čím potom chcete bojovat? Můžete mi říct, s čím chcete bojovat?